Dobrý den. Dobrý den. Tak my jedeme, ale stále ještě nevíme, kam chceme jet. Tak pánové, kam to bude? Do Martinic, k rybníku. Martinickým slavným rybníkům. Tak jo, jedeme. Tak. Máme tady ještě takovou novinku, můžete si vybrat verzi 1, 2, 3, 4. Kterou byste chtěli? 4. 4. Tak jo, verze 4. Jdeme na to. Jak se jmenuje poslední planeta sluneční soustavy? Počkej. Je to Merkur, Neptun. Ne, je to Neptun, ne. Tak to řekni. Je to Neptun. Je to Neptun, nebudeme vůbec se tady zdržovat takovýma jednoduchýma otázkama, že jo, pánové to věděli skoro hned. Ne, oni dali nakvazanou pauzu, která v člověku napíná ho a vzbuzuje v něm tu touhu znát tu odpověď. Je to Neptun. Další otázka. Co měří barometr? Já to kámo nevím. Já taky ne. Pokud to myslíte vážně, že nevíte, že nás teď nenapínáte, můžete využít nápovědu. Barometr. Tohle je fakt absolutně mimo mě. Dobře, tak my vám dáme takovou malou nápovědu. Neměří to počet vypitých nápojů v nějakém baru. No, to mi moc nepomohlo. Já si zavolám Vojtu Vránu. Zavoláme Vojtu Vránu. To je můj oblíbený student. Kecám. Vojta Vrána to nezvedá. Asi počítá nějaké příklady, anebo řeší nějakou chemickou rovnici. Já jsem právě říkal, že mu budu volat, protože nejchytřejší z naší třídy. Tak. Nazdar kámo, prosím tě. Potřeboval bych vědět, jsme u druhé otázky. A co je to barometr? Co měří? Cože to měří? Počkej, já jsem tě neslyšel, cože to měří. Dobře, díky kámo, zkusím to, zdár, měj se. No tak pojď, já ti to pak napíšu SMS-kou, jo? Zdár. Tak jo, Vojta Vrána tvrdí, že je to přístroj na měření tlaku. Tak Vojta Vrána, ještě že je ten nejchytřejší ze třídy, víme, že to měří skutečně tlak, má pravdu. Jdeme na další otázku. Otázka už třetí. Co je to babika? Objevuje se ve vyjmenovaných slovech po B. A co to je? To je rostlina. Mm-hmm. Je to rostlina. Jste si skutečně jistí, že to rostlina? Já si myslím, že jo. Ano. Tak nechám odpovědět mého kolegu, jestli to skutečně tak je. Tak já se tady budu muset teda přidat ke klukům a je to rostlina, konkrétně je to druh javoru, takže je to strom. Čeká nás předposlední otázka z lehkého soudku. A ta zní, která vodní plocha je označovaná jako velká louže? Když někdo řekne, že bydlí za velkou louží nebo pojede za velkou louži, tak pojede přes něco. Přes oceán. Ano. Co je konkrétní? Ano, a jaký, no? Je to tiché. Určitý státy jsou třeba umístěné za velkou louží. Je to tichý oceán. Tichý oceán. Konečná odpověď? Mhm. Tudududum. Počkejte, uděláme si. Bohužel to není tichý oceán, je to Atlantský oceán. Přesně vedle. Říkat atlantický jo. Nebo atlantský? Atlantský se říká, oboje se používá tak. Je to Atlantský oceán. Říká se, že třeba Amerika, že jo, leží za velkou louží. Tak jo, jdeme na další a to poslední otázku z našeho soudku lehčích otázek. Které dva prvky periodické tabulky prvků tvoří sloučeninu jménem železo? Když
ještě jednou, prosím. Které dva prvky periodické soustavy prvků tvoří sloučeninu jménem železo? Tohle je o nás, myslím, tak sport, historie, ale teda zemák, chemie a tohle vůbec, vůbec nepomírá. Tak si představte to železo, představte si tu periodickou soustavu prvků, co tam je za písmenka. To je jasný, je to férum, no. Je to férum? No, tak komentář k tomu. To je sloučení na jakých prvků to je? Takže to složený z těch písmenek. To není tohle. Já bych se zeptal někoho, koho tady uvidíme. A on tady teda asi nikdo nebude. A nikdo ne. Tady někdo jde. Chcete skutečně? Určitě, protože tohle jde úplně jako mimo nás. Nápověda. Můj to zavolej ho. Můžem poprosit? Můžem poprosit. My jsme ve školním taxíku, jen na vteřinku. No. Chci se zeptat, prosím tě. Férum, jaká je to sloučení na dvou prvků? Železo, nevíš? Vůbec. Chemie to vůbec. Chemie vůbec. Tak to jsme na tom stejně. Dobrý, měj se, ahoj, díky. Ahoj. Tak. Pánové, no ještě vám dám čas popřemýšlet. To jo, fakt nevím. Víme jenom, že to je féru. Víme, že je to féru a začíná se FE. Ale víc fakt ne. Ma, teďka bychom měli druhou špatně, že jo? To je ještě dobrý. Tak, bohužel. Pánové, v periodické soustavě prvků jste správně řekli, že je FE, férum. A v periodické soustavě prvků jsou prvky, nejsou tam sloučeniny. Takže žádné dva, protože to FE je samostatný prvek a ten s něčím se může sloučit a vytvořit sloučeniny. Něco zdálenky bude zřejmě. Takže to bylo trošku chyták, to přiznáváme. Ale bohužel odpověděli jste tedy špatně nebo vůbec, tak ztrácíte druhý život. Ale máte pořád jednu nápovědu a pořád šanci a naději dostat se domů, do cíle, do náručí maminky. Pokračujeme další otázkou. Tak jdeme na těžší soudek. A otázka zní, kdo navštěvuje pediatra? Kdo navštěvuje pediatra? Já mám takový pocit, že jsme vybrali špatné otázky pro tenhle tým. Jo? Oni si je vybrali sami. To je pravda, máme argument. Pediatr. Kdo to je nejdřív, jako když neřeknete, čím se zabývá, tak je to nějaký... Je to doktor. Ano, nějaký lékař, doktor. A něčím se zabývá, že jo? Jako doktoři se můžou zabývat například nervama, svalama, můžou se zabývat očima a tak dál, a tak dál, a tak dál. Tak pediatr řeší něco. Nevím, v tuhle chvíli nechtěl říct nějakou hloupost, že tam máme výměnu otázky totiž. Třeba zrovna trefíme konečně na nějaký sport, jo. Úplně nebo historii. Nebo historii. A tu taky nemusíme teda vědět. No, já nevím, já si myslím, že to je... Když na něco jako z kůží, nebo něco s nohama. Ale fakt, ale... Hele, vůbec si tím nejsme jistý, kámo, ale já bude... A jsme hodně daleko, já bych dal změnu otázky. Dáme změnu otázky. Dobrá, výměna otázky, takže dáme jinou otázku. Ještě se předtím ale zeptám, pánové, tu se tak tradičně ptám, co byste chtěli dělat, až to skončí ta škola, to je ten taxík. No, já bych chtěl jít na FTVS obor trenérství. A mě v tuhle tu chvíli vůbec jakoby dál studovat. Teďka neláká samozřejmě, jako jednou pak bych rád studoval ještě vysokou školu, to je jasný, že po gymplu nemůžu jít rovnou pracovat, ale teďka bych chtěl jít do zahraničí a sbírat tam jakoby zkušenosti. Jaký stát? To nemůžu říct kvůli paní Vybíralový, ona by mě pak utloukla. Dobře, tak mi to pak pošeptáš. Tak, další otázka. Já ještě v klukům prozradím, co je to ten pediatr? Správně. Když tak můžeš klidně zavřít okno, zabíš bližtí. Jo, jsem se. Tak kluci, pediatr, to je dětský lékař, že naštěvují děti.
je to pedos v tom pediatrii. No, no, no to, že nás to nenapadlo hnedka. A ještě vlastně by se dalo i odpovědět, že ho navštěvují v podstatě dospělí. To je pravda. Takže všichni. Ve kterém sportu lze vyhrát salátovou mísu? Tenis. To je ta kolektivní, že je to Davis Cup nebo Fed Cup. Tenis, je to tenis. Správně, pánové, je to tenis. V dnešní době poměrně pro nás Čechy významný sport, protože tam máme lepší výsledky. Tak jdeme dál. Když někoho necháte na holičkách, tak to znamená, že ho necháte ve štychu, že od něj utečete. Ale co to v původním slova smyslu jsou ty holičky? A mě někdo volá. Já to vypnu. Holičky. Nějaký boty. Tak holinky, viď? No, že jo. Holičky, jako, zní to jako holenky, Vojto, to máš pravdu, ale jako vůbec si netroufám jako říct, co to je. Tak ne. Na holičkách. Tak jako nám asi nic jiného jako nezbyde, Vojto, než to říct. No. Tak Vojto, řekni to, no. Ať to není na mě. Jsou to nějaký boty. No tak, bohužel, zajedeme do zákazu jezdu. Doufám, že tady nejsou policajti. A zaparkujeme na invalidech. Boty to skutečně nejsou. Holičky znamená nezralé ovoce. Nevyzralé, nezralé, řekněme, nedorostlé. Takže bohužel jste ztratili svůj poslední život a tímto, pánové, budete muset dojít no, sami, ale děkujeme za vaši účast, děkujeme, že jste šli, jste měli tu odvahu, protože ti, co nešli, tak s nimi je to ještě horší. Tak prohloupili, správně. Mějte se krásně, dobře dojděte. Děkujeme. Přejeme vám příjemné počasí. Naschle. Tak snad to bude příště lepší. Amen.